Tohle je LearnCheck Online. Díky, že posloucháte. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího podcastu LearnCheck Online. Zdraví vás Jana z ilearncheck.com a dnes bude naše téma volný čas. Co děláte ve volném čase? Jaké máte hobby, koníčky, zájmy? Já budu dneska mluvit trošku o tom, co jsem dělala v životě já, nebo co ráda dělám teď, ale je to jenom úvod, protože k tématu volný čas budu mluvit ještě v následujících podcastech. Jestli se vám moje podcasty líbí, můžete mě podpořit jako patroni na Patreonu anebo přes PayPal. Odkaz dám do popisu tohoto podcastu. Můžete si také něco koupit na mých stránkách www.janaslav.cz. A teď už pojďme na procházku. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás opět na procházce s češtinou. Opět jsme se vydali někam, kde zpívají ptáci a kde si můžeme trochu odpočinout. No a dnešní téma, o kterém bych chtěla mluvit, je volný čas, koníčky, zájmy. To znamená, co člověk dělá, když nepracuje, když může odpočívat. Odpočívat můžete různým způsobem. Může to být aktivní odpočinek nebo možná pasivní odpočinek. Aktivní odpočinek to znamená, že sportujete, že možná chodíte na túry nebo děláte něco podobného. Nesedíte doma na prdeli, nesedíte na zadku, na gauči. To by potom byl pasivní odpočinek. To by znamenalo, že například rádi koukáte na televizi, na filmy, na seriály, nebo rádi čtete, nebo prostě děláte něco, co není příliš namáhavé. Abych pravdu řekla, nejsem si jistá, kam zařadit to, že se například učíte nějaký cizí jazyk, nebo malujete, nebo tvoříte něco vlastníma rukama. Já bych řekla, že to je aktivní odpočinek, protože čtení možná ne tolik, ale když něco studujete nebo vytváříte, tak do toho vydáváte energii. Může to být docela těžké, takže jste aktivní. Slovní zásobu, kterou můžete použít, když mluvíte o svých hobby, bych měla zmínit. Takže můžete říct, o co se zajímáte. Například já se zajímám o psychologii, také se zajímám o sociologii, i když v poslední době toho moc nečtu, ale vždycky, když narazím na internetu na nějaký zajímavý článek, nebo mi na e-mail chodí newsletter jednoho psychologického portálu, tak jestli mě zaujme titulek, tak si ho přečtu. Můžete se také něčemu věnovat. Můžete se věnovat studiu něčeho. Můžete se věnovat například studiu češtiny. Čemu se věnuju já? Myslím, že už jsem jednou zmínila, že se ráda věnuju některým sportovním aktivitám, jako je například bowling. Takže ráda se věnuju bowlingu, ráda se věnuju volejbalu. Nebo můžete říct, že se něčím zabýváte. Například já
se zabývám tvorbou podcastů, tvorbou videí nebo prezentací na YouTube a tak dále. Sportovat můžete individuálně. Jsou sporty, ve kterých nepotřebujete nikoho druhého. Někteří lidé rádi běhají nebo můžou skákat do dálky, do výšky, to je, když dělají atletiku. Druzí jsou zase talentovaní na gymnastiku. Většinou se jí věnují děti. Já sama, když jsem byla malá, tak jsem chodila na různé kroužky po škole a hlavně jsem chodila na nějaké pohybové aktivity. Když jsem byla asi v 5. třídě, tak jsem začala chodit na tréninky basketbalu, na které jsem, myslím, chodila určitě 2krát, ale spíš možná 3krát týdně. A později jsem začala hrát volejbal, takže jsem 2krát týdně chodila trénovat volejbal. Kromě toho jsem od dětství měla ráda výtvarnou výchovu. No, ne ani tolik výtvarnou výchovu, jako spíše kreslení, malování. Teorie mě tolik nezajímala, ale ráda jsem něco kreslila, malovala nebo dělala z hlíny, když to bylo možné. Bohužel jsem nechodila do hudební školy, nenaučila jsem se jako dítě hrát na žádný hudební nástroj, ale chodila jsem zpívat do sborečku, do sboru, protože moje rodina, aspoň z jedné strany, byla taková dost hudebně založená. Můj děda hrál na tubu, jestli se nepletu. Tuba, to je takový dechový, žesťový nástroj v orchestru. To je ten nástroj, který dělá pum, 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 pum. Ale není strunový, ale musí do něj člověk pusou vdechovat, aby vydával zvuk. A on hrál také na akordeon, to je tahací harmonika, také uměl hrát na foukací harmoniku. No a můj strejda, jeho syn, hrál velmi dobře na kytaru a jeho syn, můj bratranec, pro změnu uměl hrát na basu. A také, myslím, na klavír, ale to jsem neslyšela tak často. Takže myslím, že je super, když člověk umí hrát na nějaký hudební nástroj. Já sama jsem se to trochu naučila, když jsem byla starší. Koupila jsem si kytaru. Nejdřív jsem dostala kytaru od mámy, ale ta nebyla tak kvalitní, protože už byla stará a její zvuk nebyl tak hezký. A potom jsem od kamaráda koupila jinou a s tou už mi to šlo lépe a víc mě to bavilo. A zjistila jsem, že když člověk opravdu pravidelně trénuje, tak se zlepšuje. Ale jakmile dlouho nehrajete, tak zaprvé vás potom bolí prsty, protože při hře na kytaru musíte mačkat struny. A když hrajete pravidelně, tak kůže na vašich prstech stvrdne. A je to pro vás potom lehčí hrát. Už to tolik nebolí, ale když si zahrajete jenom občas, tak to bolí jako svině. Nebo jako čert. Prostě to dost bolí a vy potom nevydržíte hrát tak dlouho. Ve hře na kytaru jsem samouk, to znamená, že jsem neměla učitele, který by mě to učil. Našla jsem si možná něco na internetu, nebo jsem si vzala knihu
a podle knihy jsem se snažila zahrát akordy a nenaučila jsem se příliš mnoho rytmů. No, ale protože se mi hudba velmi líbí, tak jsem si nakoupila také hodně hudebních nástrojů. Například jsem si koupila triangle, ten má takový krásný čistý zvuk. Koupila jsem si taky kalimbu. Znáte kalimbu? To je takový nepříliš známý nástroj. Hrajete na něj palci a vydává takové melodické zvuky. Je to takový kus dřeva, na kterém jsou kovové lišty. A když držíte v rukách ten dřevěný kus, tak je to velmi příjemné, protože když hrajete, tak to dřevo vibruje a je to takové relaxační. Tak například takhle může člověk odpočívat. Ale mnozí lidé rádi například chodí do přírody, jezdí na kole nebo cestují za různými památkami. To znamená, že jezdí na místa, kde je nějaká pamětihodnost, něco zajímavého, buď kulturně, nebo historicky, nebo to může být místo, kde se natáčel jejich oblíbený film. No a samozřejmě další, nebo to už jsem se dostala k tématu kultura, takže další možnost, jak trávit svůj volný čas, je chodit do kina, nebo do divadla, nebo můžete jít na nějakou výstavu, na koncert. Někteří lidé rádi chodí na hudební festivaly. Ale o tom si trošku více promluvíme příště. Takže dnes se s vámi loučím, přeju krásný den a naslyšenou brzy. A co vy? Čím se zabýváte? Čemu se věnujete ve volném čase, když nemusíte pracovat a můžete odpočívat? Sportujete nebo hrajete na nějaký hudební nástroj? Jak už jsem řekla, příští podcast bude na téma kultura, to znamená kino, divadlo, ale tohle byl jenom takový úvod a aktivitám, které můžete dělat ve svém volném čase, se budu věnovat ještě v následujících podcastech. Přeji vám krásný den, naslyšenou za týden.